Tak čau, tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u prvního dílu tady z nového projektu tady v našem Let's Build světě. A co budeme stavit, to už tady vidíte vedle nás, tak chceš to přečíst? Dům na vodě. Tak jo, no. Čili já si pouštím stopky, před chvilkou jsme otočili tu ukázku, kde jsme ukazovali ten Zekerův dům, co postavil v livestreamu. Říká, není to moc, ale jo, částečně to je odsaď vidět matně. Tamhle takhle se na to podíváte. Jo? Tamhle takhle je to matně vidět. Když to přizumuju, takhle teďka to mám nad hlavou. Tak jo, no, čili kámhle kouku jsme to otočili, čili to znamená, že máme pořád sobotu, 10. listopadu, teďka je u 3. odpoledne pryč, 14.37. Tak jo, no, a zase jsme se to rozdělili, Dominik bude stavět ten dům a já budu dělat cestu, co? Jo. Tak, takže koukám, že už tady boříš ten sob, čili a ta cesta vlastně bude mít celkem tři odbočky. První bude sem, že budete moct zajít sem. Druhá, potom, že se napojí tamhle odsaď od toho treehouse. A třetí odbočka bude, že to povede tamhle k dýni. Aha. Čili já se tady potřebuji mrknout, jak to tady vůbec vypadá. A nebo... Počkat, já to udělám možná trošku jinak. Ale to udělám asi takhle, já to začnu tady. Já to nebudu začínat tam, ale u toho já to začnu tady. 16. Já se tady půjčím tohleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Co počítáš teďka? 12. A... Ne, ještě jedno. No, tady je rozložení to. Jo. Kdeče, já už teďka musím jít potom, jo. Mostem. Mám to dělat most, nebo to mám vyjít po zemi? 15, 16, co? Především, jestli to mám vyjít po zemi, nebo jestli mám udělat most. Já bych možná tady udělal most a vedu to až tamhle po vodě, ten most. Nebo možná no teda, já to nechám na tobě plně. Okay. Čiže tady uděláme takhle lidi malinký mostík. 8, 9, 10, jo, tady lososy na mě. Ne, to jsou delfíni. No vidíš. Tak plácek na to už je... Skoro hotové. Jo. Jo. Tu ten projekt možná bude na mým dílu, ale zase si na něm dám hodně záležet, takže pozor. Dobře. Tyjo, skvit mi tady sere trochu. Skvěle, je pryč, výborně. Jinak možná další díly už budou se Zekerem, pokud bude chtít. Je to možný, no. Třeba to tady padlo na tom streamu. Jestli se ptáte, že mě Zeker vyhodí, tak to sice nechám na něm, ale vypadá to, že ne, že budeme hrát ve třech. No. A samozřejmě, když se bude Zeker se mnou hádat, tak ho nechám, ať on vyhraje, takže... Zekere vždycky vyhraješ, jo, nade mnou. Nad Gorem nevím, to já se budu... No, jak se to říká? Dva se hádají, třetí se směje, asi tak, takže... Hele, skvěle, docela mě tady sereš. Slušně. No, tak. Ježiš, fuj, jak dělá ty černé blbosti, to je... No, to je vlastně novinka od 1.13. No, tak teď to je všude, sakra. Tak on se to časem rozpustí. Jo, to jo. Tak já tady bych se možná udělal z koridoru, čili tady teďka vyplníme ty stavy. Já se tě, Goro, na něco zeptám. No. Je lepší tohle? Počkej, nekoukám. A nebo to dřevo? Drž, tam se umrknout. Co? Dřevo nebo co? Nebo tuto. Co to je? To je taky dřevo, ale trochu jiný. Jo, já jich asi dal to klasický, ty paňky. No, já si taky myslím.
Jako hraje krásná hudba, taková příjemná na to stavění. No to já mám vypnout. A proč? A tu kreativ nemám rád moc. Občas se hodí. Tak na no, pohodu, když si stavíš jako a docela ti do toho rád. Ježiš, ne, to jsem ta. Nechtěl. Teď se koukneme, jak to tam je. Ta. Zkusím jo, to tak nějak vytečit, kde bude vchod. A bych věděl, kam se napojit. Jo, teď jdu na to zrovna. Víš, jako ještě tam nejsem, ale dneska pravděpodobně budu trávím celý díl za sestavěním cesty. 3, 5, 6, 7, 8. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no tak. Takhle. Ach, kde jsou ty časy, ještě stavy byly dvojitý. 7. Tak já potřebuji se počít stonebricky, kde jsem? Super. Hele, už tyčím, tyčím cestu. Jo? Mhm. Tak jo. Kaš. Co tam děláš? Jo, takhle, dobře. Jo, jinak ono je to trochu do jungle stylu, takže... Myslím, že i tady jsou, teď si nejsem ale jistý. Jo, tam jsou. Normální sklo. Nebo spíš skleněný tabulky. Bude vypadat dobře. Běžím. Tak máš ten obrázek, ne? Mám. To stavím hodně podle něj. Asi tam budou nějaký věci trochu jinak. To myslím, že nevadí. Ne. Takhle. Tak. Tady bude takhle. No a já jsem na vodě. Na úrovni vodní hladiny, tak, což je dobré. Tak, počkej, jak jsem tam končil. Takhle, jasně, že tady bude šutr, šutr a tady bude tohle. Tak, teď potřebuju torčky. Takže pochodeň, nebo je louč. Jo, dobré. Tak jo. No, zatím to vypadá. Zatím to je pěkný. Tak, jak to tady máme? Jeden, dva, takže dva od toho, jo. To mi přijde jak malé, no ono mi to možná odpovídá. Takže sklo. Nic, jak to tady vlastně bude, to bude takhle, takhle. Šup. Dřevo. A to je vlna nebo kvart? Co? Na tom obrázku. Nevím. Zkus možná vlnu. No, taky si říkám, že to bude asi spíš vlna. Taky se právě na to koukal a přišlo mě to spíš jako vlna. Na konci je to 3, takže nebo 3. Mi přijde nějaký malý, ne? No, počkej. Uvidíme. Takhle. Ne? Ne, no, tak on ten barah nebude velký, to jako... Ne. Počkat, jak ono to tady vlastně bude, tady bude ještě tohleto. Tak sklo. A jo, je to mnohem jednodušší, může to takhle stavit na pevný zemi. Tady šutry.
Dobré. Počkej, jak to tady je to až tady, jo? Dva. Dva. Jsem si říkal, že to bude. Co? No, tady jak stavím. A jo. Počkej, jak to tam je? Tady je slep, tady je slep, tady je shooter. Shooter, shooter, tady bude shooter, takhle. O, vidím, že už jedeš s cestou. No, za chvilku bude cesta k dýni. O, to je vysoký 3. Co je vysoký 3? Jo, dobrý. O, to sklo. Nad tím sklem je vlna. Jo. A vrát, já teďka udělat ten kvarc. Tak. Takáme z knihy pravděpodobně na lidi strávně tím, že udělat tu cestu, takže jestli chcete, tak možná koukat na Dominiku v pohled. No, což možná bude pro některý zajímavější. Ano. Ale... Je to tady v pohodě takhle. Co? Jo, je to takhle v pohodě. Akorát, že... Aha, když jsem vlezl do vody, tak mě přestala hrát hudba. Akorát, že... Počka, tady hodíme. Akorát, že tady bude sklo. Jo, teď si musíš představit, Dominiku, ten bok toho baráku. Kde je to nějakým podobným designu? Co? Je to v nějakým podobným designu? No dělám to v podobném designu. Aha, či já když se lidi potopím hlavu, tak mě přestane hrát hudba. To je taky asi novinka, že to dřív nebylo. Jo, tady 1, 2, 3, 4, to je dokonce 4, jo. Ty seš taky 4. Co je 4? No tady to sklo. Počkat, co dělám, tady to nechci. Nechci takové. Je 4. Výborně. Tam je mezera jenom jedna. No tam je mezera jenom jedna, Dominiku. Ty děláš blbě. To vlastně takhle nemusí být, to vlastně může levitovat. Uvidíme. A tady bych to nechal takhle. A tady to klidně levitovat může takhle. Když to uděláme šup. Kam to se položilo. Kam jak tam prostě svítí pod tou vodou ten podvodní dům. No, tady to bude asi o jedno větší, ale... Aby mi to vycházelo. Aha, tu to je dobrá chyba teda, ale ta chyba už je tady pěkně dlouho. Tady to musíme opravit ještě. Jaká? A místo z toho brikových schodů jsou tady kvarcové schody. A jo. A říkám, tahle chyba tady už musí tady pěkně dlouho. To bude vlastně ještě, když jsme stavěli tady tu cestu. Goro může se za chvilku jít trošku pokochat. Vydrž, dám cestu. Jde tam bodu. Dobrá, už by to mělo být dobrý. Čili to jsme opravili. Prase běž. Prase. A jako prase mě se neze. Tamhle je cesta a tam bude očividně i Goro, ano. Teď jsem u toho schodiště, jak to tady, to další. Jo, ty jsi udělali k té dýně. Já jsem to říkal, že udělám 3. Dýně,
Rybářáka. Jo. No, jinak, když tak napište do komentářů, jestli jste našli dáreček v dýni. Fanoušci ode mě, by mě docela zajímalo. Pokud jste si to samozřejmě stáhli, to já nevím. A jako ten save k tomu byl, tak to už je potom na nich, jestli se to stáhnou nebo ne. No. Save měli, tak. To mohli zneužít nebo využít. No. Jak se říká. Aha, tady ještě nemám hotový tady tu stranu. Ne, to děláme. No, koukáš se tam pěkně rozjíždí, ten barák. No. Se mi líbí. Tak jo, jak tady uděláme lidi od bočku. Tak lak. Pravděpodobně někde tady. Jo, dvě tady. Tady je klev okno. Asi se nepletu. Takže to nemusíš přesně úplně na blok. Ale ať už. Ať je to aspoň to. Aspoň trošku. To přemýšlím, to je vchod další, nebo? Počká, tady to všechno teďka potřebuji dát pryč. Jo, to je další vchod, očividně. Tady bude tím pádem vchod. Čili tady musíme lidi teďka trošku pozměnit vzhled krajiny. Jungle. Dveře. Tohle to všechno bude pryč teďka. O, pěkný, pěkný. Jo, je to tam, kde to má být. Tak jo, čili trošku jsme tady změnili teďka vzhled krajiny. Musíme se tady odstranit část poloostrova. To asi tolik nevadí. A kvůli stejně na něm bude asi jen pět torča, že se nic nestalo. Když nad tím přemýšlím. On se mi tady teďka lepší staví. To posunu takhle o jedno. Nebo i o dvě. Já si tady napíču. Řadnice. To je... Já si tady napíšu. Ať vím. 55. Ne, počka, tak to chci. Jo, 55. Výška je dobrá a tady je 344. Dobré. Tak to budeme se trošku předělat. Co? Už musím předělat. Ježím, proč se to musí spojovat to sklo s tím, pro boha? No to mě taky naštval. Tam máme postavení u fontány lavičky, taky to je spojený. No to je taky vymyšlený demen. Nevím, proč to udělal, že se to takhle spojuje. Mě chtěli naštvat. F3. Počka, co? Jasně, to je takhle, že já potřebuji vlastně na celá, potřebuji na 344. Což je... No, ty jo, pěkný, pěkný. Teď už je to správně, tak dobrý. Ale ten předek nebudu muset postavit znovu, ale to nevadí. Jo, takhle to potřebuji, čili... Tohle to tady nebude. A na blíka, či hra dobrá hudba. A on se to potom na to napojí. Já to tím jdu postavit teďka ty sleby. Jak na kolik tak dílu tady to vidíš, Dominiku? 2 až 3. 2 až 3, jo. Tady si nebo tady potom? Až bez tohohle jakoby. Říkáš? Tady s tím, jako 2 až 3. Nebo to bude třeba 4. Vlastně no, část. Jo, je tak 4. Takže jako je tady
Bez toho 3. No. Dobře. No. Tak fucking, teď mě fucking sere. Že se to musí ale to by šlo vyřešit. Jo? No, a velmi lehce. Mě to irituje úplně. Já věřím, no. Řekli se taky na tím včera rozčiloval. Já jsem si toho popravdě ani nevšiml. No, se taky stává. A jak k té fontáně teďka moc často nevítáme, vlastně jsme dělali katedrálu tady stranou. Dělali jsme tady ten dům pod vodou, tady úplně stranou. Tak si toho nevšimne. Tak na chvilku bude napojená cesta. Tak jenom ještě redesignovat. No jak pojdej, co stavíš teďka teda? Teďka stavím tady ten vchod. Aby se nebylo spojený. Super, hotovo. Aha, ty tady máš trošku jinak. Ty máš no, dva široky tu, to malo. Budeš možná muset to udělat takhle ještě. Jo. A to se už tak rozšíří o ten jeden blok, to už je easy. Já ti s tím pomůžu. A musíš to takhle tak udělat celý, jo? Mhm. Nebo to vždycky nemusí stačit, to udělat jenom tamhle pod tu křižovatku. V té řece, co? Nebo tak, no. Tam to klidně potom může být třech týdní. No, to nikdo neříká. K treehouse třeba vedou jenom dva bloky široká cesta. Tak já bych chtěl vědět, jak dlouho natáčíme, nevíš, jak dlouho natáčíme. 22. Jo, tak to je pěkný. To je pěkný čas. Jo. To ještě budu mít i s barákem čas chvíli něco udělat. Jo. Ale možná to stihneme i to ještě. Tak dobře, jak já tak tu cestu dodělám, tak tě musím zdržovat. Díky takhle za pomoc a... No má za co? A ještě tady a jdu na to. Tak. Tady nás čeká teďka další stavení. Co je stavět teďka? A teďka jdu stavět zadek toho baráku. Jo. A boky už teda máš? Co? Boky už teda máš? Co mám? Boky. Jo, už jo. Tak jo. To je asi cobblestone, viď? Nevím. Nevíš, jo. No počkat, co to dělám, tady to ne. No to možná bude 3, když na těm ne, napřemíš. Ale to spíš napojím tady. Tady takhle uděláme 3 široký. A jak široký. Je to vysoký? Mač. Počkat, tady no, to je 2, tady je 3. 3, 4, 5, 6. 4 a 6, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 a 10. Dobrý všechno? Co? Dobrý? Všechno jo? Vychází? Asi ne úplně na všechno přesně, ne úplně všechno přesně, ale... To nevadí. Tak já to jsem nechtěl, takhle to chci. Doufám, že je to cobblestone. Tak komíny většinou bývají s cobblestone nebo s cihel. No jako na té fotce víš, myslím. Jo, ovšem tady to nesedí, sakra. Ale jo, sedíš, sem dáme tohleto. No ale tady ohýnek nemůžu dát. Nice, krásně to sem lidi vyšlo, vidíte to?
Jak to tam krásně vyšlo. Když mohl bych. Když sem Ale dáme 4. to chytne normálně. Co? Já bych potřeboval to ohniště z 1.13. To je 14. Zkus, teoreticky by to nemělo chytnout, ne? Ještě je obklopený blokama, jestli to dá sem. Aha, jenom že tady máš tohleto, počkej. Dřevo, no. Tady to stejně nebude vidět. No. A tady se dá nether. No, ho tam pácni. A ještě si připrav do ruky keyboard, jo. No. Kdybys náhodou musel hasit. Jo. Ale nemělo by to možná chytnout, když to je takhle obestavěný blokama. Teoreticky ty knihovny tam vlážba jsou vedle lávy a taky nechytli. No, ale knihovny jsou knihovny. Taky jsou ze dřeva. Křesadlo. Potřebu vodu. No, ale vem tu házecí. No i ta stačí na uhašení. Teď to chytne, že jo? Uvidíš. Počkej, já se koukám šválně po to, jak se to tam, no nemělo by. Vlávě jsem si dal s tím docela práce, že? Mám práci, dal jsem tam pár bloků, jako. No, kdyby už to, to už by asi chytlo, ne? No. Radši to ještě chvilku, toho počkej. Ale víš co, jistota je jistota. Bohý vlastimil plamínek zatím nic nedělá. No dobrý, asi to je v chillu. Tak to je dobře. Tohle. Jo, to si myslím, že nechytne tohleto. To už asi bude dobrý. No, počkej. Tu vonu jsem chci strkat. No, uvidíme. Tu vonu to si možná nejsem jistý. Možná bych tam... Možná bych tohleto se možná radši ještě dal kobol. A jo, z druhé strany máš tohle. Ne, já bych to možná nechytne, ještě dal radši... To už by chytlo. Radši bych možná dal takhle ještě, pro jistotu. To už by chytlo i tady, to už nechytne, si myslím. Vy tam nic nemáš, tam máš sklo, sklo nehoří. Ale a já vím, tady co, mám. Ale já vím, co ti dám nahoru. Aha, už takhle ne. Takhle. No, to je dobrý nápad. No, a kolik to větra. Ne, to je v chillu. Počkej, já se tím trošku hrál s tím brškem, vydrž. Dva a dva. Tu, jo. Co jsem to chtěl? Já tohleto. Kde to je? Decoration. No to bych tam nenašel. Kla, já chci sleby, ale ne bloky. Troška, tady je to už čtyři, ale... Nehoří něco už? Já si myslím, že něco se čím praskat. Já nic nevidím. Tak asi dobré. Hej, co jako říkáš na ten vršek toho komína? To je pěkný. Tak ještě děláme tady takhle tu cestu. Počkej, jak on to tady je. Já to chci... Dobré. Vezmu si sklo. Tohle tady to vždycky nemusí být, jsem si můžu dát šutr už. Ježiš, ono se tady spojí. Ne, něco se tu pálí, ale nevím co. Nevím. Ne, to je asi ten oheň. Počka, co dělá? Tam chci kvárc. To je oheň asi. Já to sem nedám. Jestli nás Minecraft netrolí teda. Snad ne. A tady co tady bylo? Tady byly stavy asi, co?
Bohužel takhle se tam spojí, no, co se dá dělat. Trošku mě znervozňuje ten zvuk. A to tady možná takhle ještě doplním, šup. Tady ještě doplníme ten jeden blok, takhle co tam. Ať to nelevituje to sklo. No, já si myslím, že takhle první patro je hotový. Počkej, nekoukám, stavím cestu. Já vám to nepodpálí ten komín, tak je to v pohodě. Snad ne. A tady to ještě potřebuji skopnout. Příštím díle nás čeká druhý patro a asi vršek v třetím díle. No, střecha. No, já možná už v tom další a potom interiér, no. Já v příštím díle teda asi budu ještě dělat tu cestu, budu dělat nosníky. Pod ty mosty, aby tam na osvětlení. A pak v tom dalším díle, ne v tom příštím, ale v tom jakoliv přes příštím, pak budu pomáhat zase Dominika už s tou stavbou zase. No. On to čině 31 minut, tak si to zapíchnem. Jo, počkej, určitě, já jenom se chci na něco ještě mrknout, tohle by mělo být všechno good. Jo. Pojď takhle cesty, co myslíš takhle? Ukáž. To je vlastně dvě možnosti, kudy má tam přijít. Kolo, co myslíš? No, dobrý. A je to dobrý, dobrý. No, dobrý. Pekám. Příští díle to já udělám nosníky tady pod ty mosty a stejně jako pod vodu a osvětlení ještě. Tam na příští díl ještě tak zhruba práci. Kaž ty, co jsi postavil teda? No, pá dobře. Pá hodně dobře tady to. Jo. Uj. Pěkné, pěkné. Kano, ale to musí stát. Uděláme tady screen takhle. Nevíš, já se chci něco zkusit. A, oh, dobré. Jo, můžeme. A je možná takhle, co je takhle hezký ty cesty? Takhle možná nad tím. Takhle se budeme koukat takhle dolů. A dopředu malinko. Takhle to bude dobré. Takhle je to good, takhle je to všechno vidět. Tak jo, screenuju. Taky. Mám. Tak jo, nějaké to tam projekt končíme. Děkuji vám za shledání, doufám, že se vám líbilo, doufám, že se vám líbí zatím tady ten projekt, který tady stavíme. Myslím si, že to zatím pěkně rozjíždí. Jo. Tak jo, no a říkám, všichni dělat, je to čeká ještě cesty dodělat a Dominik pravděpodobně ještě bude finišovat to první patro nějak a budeme se zase na druhý v průběhu toho dílu. Tak jo, no a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ciao, ciao.